Marek píše Janě. Ahoj, nevím, jestli jsi mě všimla, ale jsem jeden z těch exhibicionistů v saku, co si šli sednout do první lavice bez chromku. A protože jsme ze sboru vypadli dřív, než bych ti stihl říct čau, a nevím, kdybych tě zase znovu mohl vidět, tak bych se s tebou rád jen trošku seznámil takhle. Takže, jak začít? Mám 180 cm, vážím asi míň jak 75 kg. Hahaha. No nic, snad neobtěžují, ale jestli jo, tak to brzo poznám. Řekla bych, že po pár dnech, až následovala odpověď od Jany něco ve stylu, že tedy zná jeho reputaci od kamarádek z mládeže, ale že si ho ráda jako proťukne sama. Teď je otázka pro vás. Stala se takováto konverzace, opravdu Marek zbalil Janu tímto stylem? Jestli si teda myslíte, že ano, prosím zvedněte ruku. Asi Marka znáte někteří velmi dobře, ano, opravdu se toto stalo. Velmi originální seznámení. Tak, teď by následovala další, a teď už to tady bude scénka. A já bych poprosila, hlavními aktéry bude Samuel Heizler, který si zahraje samotného Marka Jecha, a dalším aktérem bude Markéta Heizlerová, jeho sestra, která si zahraje naší Janičku. Já bych dodala, že tedy Marek s Janou nedávno propadli dvěm opravdu drahým vášním. Jedna z těch vášní je vodáctví a druhá vášeň je GoPro. GoPro je taková malá kamera, má hrozně dobrý záběry a je nerozbitná, vlastně jako se nemůže utopit a nic se s ní prostě nestane. Tak teď uvidíte scénku, co se mohlo nebo nemuselo stát. Ančo, padluj! Takový počasí a my se tak plácáme. Padluj, Ani. Ani, zaber. Kde tohleto? Pozor, kámen! Jano, prosím tě! Jano! Marku! Marko! Jano, kde je GoPro? Marko! Jani, počkej, to budou záběry! Možná, že se Janča zachránila, možná, že Marek zachránil GoPro, možná, že to bylo úplně jinak, anebo to bylo přesně takhle. A já mám, milí hosté, otázku na vás. Prosím, zvedněte ruku, kdo si myslíte, že se toto opravdu stalo. Tak, já bych osobně si to taky typla, ale opravdu se toto nestalo. O to Marku nevím. Stalo se to Marku? No. Stalo? Ne, nestalo. Nestalo. Myslím, to, ale já myslím, že to bylo inspirováno jejich životem. Tak, pak bude následující scénka. Ano. Všichni víme, snad víme, že když byl Marek, nemusel být ani tolik mladší, ale měl velmi rád hokej, stejně jako jeho velmi dobrý kamarád Samuel a všichni ostatní, a fandili Pardubicím. Doufám, že to tak nějak všichni o něm víte. A Marek byl chvílemi opravdu věrný fanoušek. Až jako fakt do morku kostí. Následující scénka bude o tom, co se mohlo nebo nemuselo stát. To zase necháme posoudit vás. Ano, tak ještě chviličku. Já jen upozorním, že hlavními aktéry opět bude Samuel Heizler, který tedy bude předvádět Marka.
a pak tam bude pár našich mládežníků, kteří dělají takové jako křoví. Ano? Tak prosím, pozorně se... Ještě se nedívejte. Jo? My jsme opravdu improvizovali, jo? Hrát hokej se nám nechtělo. Snad chápete. Ano, jo, děkujem. Ještě můžete. Krásný, krásný. Děkujem. Ne. Byly opravdu Pardubice. Tak, může započít naše scénka? Věříte v to, že Marek měl takové bouřlivé mládí, že to byl takový vandal, který házel flašky dokonce ve VIP zóně na led? Já bych vás poprosila, kdo opravdu takovouto minulost Marka znáte, zvedněte klidně obě dvě ruce, jestli se toto opravdu stalo. Vy ho možná moc neznáte. Marku, řekneš nám, jak to bylo doopravdy? Pamatuješ si to? Bylo to skoro tak, jenomže do toho VIPčka jsem nešel, že bych tam měl vstupenku, ale vyhlídnul jsem si z kotle místo. A nemám rád, že mě paralyzérem, ale dostal jsem svoji první pokutu. Takže z poloviny to byla pravda a z poloviny jsme si trošku přikrášli, abychom vás trochu víc pobavili. Děkujeme moc. Tak. A následující scénka bude opět z takového trošku bouřlivějšího věku Marka Jicha. My se Janíčko omlouváme, ale na tebe jsme nic špatného prostě nenašli, jo? Buď ráda. A tak, já teda, teď tady bude trošku víc aktérů, takže já bych upřesnila, kdyby vás zajímalo. Jedna část scénky se tedy odehrává někde ve městě, myslím, že je to lékárna, a další, myslím, že asi u Jechu doma, nejsem si jistá. Opět, hlavní aktér Samuel je Marek, zde Lukáš Cvejn, hraje Samuela. A já, jak jistě pochopíte, hraju váženou maminku Renatku. A zbytek si snad domyslíte. Dobrý den, prosím vás. Mě strašně bolej záda. Je to proti bolesti zad? Dobře, děkuju hodně. Dobrý den. Něco na klouby pro Renzi, nebo něco na klouby? Tady máme. 95 korun. 95 korun. Za komunistů to bylo levnější.
Že dáno nekontrolujou. Neboj, ty. Prosím tě. Staráš. Pořádně to zabal. Neboj, prosím tě, ne. Hele. Počkej, fakt asi jdi do ponožky. Tak jednu tam strčím, ale ty. Co to děláš, prosím tě? Jdeme. Opět ráda zeptala. Tahle scénka tady byla opravdu, až na pár detailů, pravdivá? Kdo myslíte, že rozvedněte ruku? Nebojte se! Já bych tedy ráda řekla, že jsem byla velice potěšena, když jsem se dozvěděla, že Marek z této zvláštní závislosti vyrostl. Že mu to rodiče vytloukli z té hlavy. Ale ano, je to dnešní ráno. Marku. Ano, všichni se na to můžete podívat, ano, je to Marek s Alpou. Ano. Já bych to tedy zakončila tím, že bych vám poděkovala za skvělou spolupráci. Něco málo jste se dozvěděli o mě.